Burrow's accuracy. Tak, vítejte se zpátky u Xenonautu. Já jsem teďko několik dní nehrál, tak se trošku zorientuju, co se dělo. Takže jeden štít pistolka, druhý štít pistolka, třetí štít pistolka. Takže všichni štíťáci už mají pořádné pistolky. Brokovnice obyčejná, puška obyčejná. To je snajprovka dobrá. A já nevím, mám kulomet? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A tady je kulomet. Tak, jasně, to je tato mapa, kde tady jsem dole, tady jsem nahoře. Nahoru je celkem dost cesty. A tady doleva dolů, to není zas tak velký, takže hele, já nejdřív proskoumám spodek. Pak uvidím, no, se podívám nahoru, tam nic nevidím, potom se podívám dolů, tam nic nevidím. Mírně nahoře nic, tady taky nic. No tak, teďka asi budu potřebovat dojít sem, kouknout se nahoru a pak dolů a postupně, já ještě možná tady člověk se štítem vyleze tak, kouk nahoru, tady tak nic nevidím. Je dobrý, že je světlo. Takže, pojď sem. Samozřejmě nemám ani tušení, co tady je za ufony. Já tady se asi klidně klekni. Jestli je jsou sebiláni nebo sízani. Takže další majitel štítu je tady. Tak jako co ty můžeš udělat? Ty můžeš jít sem, ale z té to moc nezjistíš, co? Teoreticky můžeš jít sem, po sem a kouknout se přímo doleva. Jo, a tam nedohlídneš. Pojď sem. To je mírně nebezpečný. Takže můžu předpokládat, že tady spíš nic není. Ne, že by bylo vyloučený, že by byl tady. Ale řekl bych, že na většinu míst jsem tady. Může být třeba tady panáček, nebo se možná vidím. Takže tady panáček a tady panáček. Ale řekl bych, že to je méně pravděpodobný, než že by byli někde tady a mohli na mě dokouknout. Takže já si nejdřív kleknu, to je jasný, a potom se otočím mírně doleva. A budu doufat. Quick save si to. Takže další člověk se štítem. Já jsem se ještě nekoukal sem, takže vylezu takhle. Ještě. Tak, tam je taky volno. To je dobrý. Asi to nechci úplně přehánět takhle na tu vejšku, co? Jak to tady vypadá? No já můžu přijít sem. Ha, ty krávo! Novej ufon! Já už si nepamatuju přesně jeho vlastnosti. Myslím, že si pamatuju jednu jeho vlastnost. Ale ne ostatní. Já můžu přijít sem. Jo, otázka. Člověk s kulometem. Takže ty určitě uhni. Aspoň takhle. Člověk s kulometem ho zasáhni. Klekni. 11x10. Ani ho to nesupreslo. Ten úplně všechno ignoruje. Ty seš normální puška, ty seš sniper. 0%, to je málo. Normální puška, taky 0%, furt málo. 11, 19, 31. Případně 11x3. A vypadá to, že na suppression on se moc nehraje. Brokovnice, no ta je úplně zoufalá. Ta tam nedostřelí, takže ty určitě pojď uhnout. Majitel sniperovky, jo. By mohlo fungovat. 19, 33, 52. A to trvá 55 času, on má 74. Tak si pojď kleknout. Asi to úplně nepoznám, co má v ruce, jestli to je puška nebo pistolka. Pokud to je pistolka, tak by to mělo být v pohodě. Pokud to je puška, tak mě může zabít asi. 62%. Jak kdyby to šlo do pytle s pískem. To udělalo zvuk. Ty už na ně můžeš, jo. 11x3. A potřebuji 41 času. 52. Když se takhle podívám, tak přibližně, když se dostanu nějaký, tak 3 políčka blíž.
bych už nemusel mít ten postih. Ještě jedno políčko. 13, to už bá dobře, co? Klekni. 16, 28, 45. Já zkusím... Já si totiž nejsem jistý, jestli tenhle ten ufon má suppression. Nebo ne, protože když okolo něj prolítlo 10 střel z kulometu a nesupreslo ho to, tak radši se pokusím ho trefit, aby ho zabil. Quick save. Tak, ty seš, chceš majitel pušky, ale majiteli brokovnice, pojď to prozkoumat sem. Nepřekvapivě tady nikdo není, dále se podívej nahoru. Pojď o políčko tady kraučni. Ty seš majitel obyčejný pušky. Jo, ty se pojď schovat takhle sem. Tady si klekni. Tady nějaká trafostanice. Tam to je vysoký. To. Co ty? Ty se ještě někam můžeš pohnout. Třeba sem. Sem. Je nahoru a to asi všecko, co? Takže ještě jednou F5, konecko. Takže slyšel jsem nějaký... Už hraju? Aha. Slyšel jsem nějaký... Podívej se dolů, první věc. Nic tam nevidíš. Potom člověk se štítem, tady len už to asi teda vyčištěný. Budeme si zajistit, že tady skutečně nikdo není. Vypadá to tak. Takže tuhle tu část máme vyčištěno. A teďka je otázka, jestli to fakt se čistí takhle spíš nahoru. A nebo jestli půjdu takhle bokem. No ale já si udělám to, že vylezu sem. Kouknu se dolů. S tím nic, tady taky nic. To je velmi pozitivní informace. Já se teoreticky... Já sem půjdu tímhle. Jak to, že tady nejsou dveře? Že tady přitě byly dveře? A nejenom tady nejsou. Já, tak možná to vezmu takhle prostě spodem. Samozřejmě, že není radno být u těch plynových nádrží, protože ty můžou explodovat. Já nevím, jestli tady může nebo nemůže být ufon. Třeba sem, kraučnu, kouknu se takhle dolů. Teoreticky může být ufon tady. Doufejme, že ne. Není tam, takže potom budu chtít. Možná se otoč rovnou nahoru a klekni. A salťák je nahoře. Hele, ty se nesnaž být moc odvážnej, ty pojď prostě tudy. Majitel kulometu, nemám ještě někoho se štítem? Kulomet, sniper, rifleman. Hele, rifleman, ty se pojď taky schovat. Klekni. Ty seš majitel dobrý pušky, pojď sem, ty seš majitel snajprovky. Ty pojď třeba sem, myslím si, že odsud se bude dobře stříle. Klekni, koukni tam. Majitel kulometu taky tak nějak. Kdo ještě má čas? Ty seš majitel kulometu a to je všechno. Klečej všichni, tenhle neklečí, tenhle taky neklečí, koukni dolů. F5, konec kola. Viděli jste to? Dnes to strašně laguje, vždycky v začátku stream laguje, protože jak jsem malý streamer, tak Twitch mu nedává velkou prioritu, ale vždycky se to po pár minutách zlepší. Viděli jste to? Sniper reakční střelbou zabil tohleto ufona. Fakt dobrý. Uložíme si Ground Combat 2. Takže, jak jsem říkal,
No, je to celkem jedno, co jestli to bude prskla. Ale tak půjdem takhle dolů. Není úplně moc času. Pojď sem. Ha. Klekni. Pojď sem. Hele, hele. Našli jsme UFO. Což asi, a je to korveta, což by asi nemělo být překvapení. To asi vím. Ještě jeden člověk se štítem, je jasně, ten je tady. Když sem dojdeš. Tady je jeden, tady bude druhý. Klekni. Takže tenhle ten bude chránit odsud, tenhle ten se bude koukat především sem. Tenhle se nějaký člověk s puškou. He. Ten by jako mohl jít sem a koukat se nahoru. To znamená, že bude chránit přibližně tohle místo a tohle místo. F5, ten další člověk s puškou. Ten má obyčejnou pušku, takže to je nic moc. Ale co tyhle ty dva? Jedna varianta je, že můžou popojít, což je podle celkem dobrá varianta. Takže popojí sem sniper. Evidentně se chceme dostat také trošičku dál. No, takže teďko tady můžou chránit tohle místo. Tohle to je podle celkem v pohodě. Já jenom takhle pojdu, ať je trošku víc chráněný i z tohle místa. Chrání vršek. Majitel assault rifle. Teda ne, jenom brokolnice. Pojď takhle za krabici. A jo, tady je rifleman. Tak, ten může jít třeba sem. Pět, konecko. Hopla, kyberdisk, tyjo. Jsem, jo, no jo, vlastně. Tohle je střední UFO, to znamená, nejen, že tady jsou ty základní UFOni, ale jsou tady i takový ty pokročilý UFOni. Takže co, takže já se můžu jít takhle. Tak první otázka, 38, to je dobrý, ne? 27, jsem na něj schopný střelit dvakrát za 67%. To bylo dobrý. F5, dále. Tady už bude konec, takže to je taky velmi dobrý. Dobrý. Dojdeš až na roh? Dojdeš až na roh. Otoč se, klekni. To je super, tak. Ty pojď sem. Koukni tam. To vypadá dobře. Pojď sem. Uložit. Ty máš relativně málo času, ale aspoň podívat se tam můžeš. Jeden štít, druhý štít, třetí štít. Yeah. Majitel kulometu. Tyjo, majitel kulometu já asi pošlu někam sem. Abych potom na to UFO šel jakoby z velký dálky, co nejvíce lidma. To je můj plán, klekni. Ty brokovnice nekonečno času. Přesně tak, chci abys šel z téhle strany. To znamená, abys byl chráněný. Nemůžeš si kleknout, ty seš majitel lepší pušky. 33, 14. 26, půjdeš sem a klekneš si, teoreticky budeš mít i nějakou obranou střelbu. Sniper. No já se asi nejvíc bojím o tohle člověka se štítem, co? Tak já teoreticky jako, no tam ho právě nemůžu, já. Tak jo no, trošku odvážně ho umístím se. Klekni, ty jsi sniper. Jako sniper může jít třeba sem. V tuhle tu chvíli, ale vůbec nemám chráněný ten vršek. Klek. Teďko prostě jdu po UFO. To vypadá celkem dobře. F5, konecko. Civilista. Ha, dobrý. Takže jdeme pokračovat v průzkumu. No. Existuje šance, že budou tady? Ano, existuje.
Že abychom viděli i případní lidi, kteří jsou za vagónama. Vagónka, studenka. Klek. Tady na tom jednom pixelu, na tom jednom čtverečku, tak tam pošlu takhle štíťáka. Dalšího štíťáka pošlu sem. To je velmi dobrý. Ha, hoří to tam. Klekni. Dále, člověka se štítem, ty pojď sem a jenom se koukni dovnitř oknem. Myslím si, že to stačí. Samozřejmě je možný, že se jeden UFON skrývá tady nebo tady a tam ho nevidím, ale myslím si, že tohle je celkově dobrý průzkum. Jo, a taky nesmím zapomenout na to, že tady asi budou UFONi, kteří jsou schopni házet granáty, co? Hele, majitel sniperovky, pojď sem. Koukni tam a klekni, ty seš majitel pušky, jo. Jsem majitel brokovnice, ten by měl být co nejblíž. Pojď sem, ty jsi majitel taky pušky, pojď sem. Ty si klekni. A možná pojď takhle, ty si klekni, koukni nahoru. Kulomet. Pojď co nejblíž. Samozřejmě, že ještě možný, že v tom úplně horním rohu, jak byl ten transformátor tady někde, že tady můžou být UFON, že jo? Tady může být v pohodě UFON, tady je nějaký barák, takže tady v pohodě taky může být UFON. F5, konecko. Co to je? Co to je za zvuky, co? Já teda tuším, ale... Ale nechci to říct. Crouch. Hej, tyjo. Já to konec konců půjdu prozkoumat takhle. Tam dobrý, tady dobrý. Mám jistotu, to se vyplatilo podle mě. Klekni, teoreticky by ho někdo mohl zasáhnout takhle ze zhora. Tak se dokonce i otočím. Tak, tichým plížením vpřed. Sniper. Kam dáme snipera? Sem. Ty seš majitel dobrý pušky. Proč tam nevidím pořádně? Tam. 30, pojď sem, ty si klekni. Ty si klekni, majitel kulometu. Pojď sem, ty seš brokovnice, takže musíš být co nejblíž. Pojď tam, klekni. Majitel brokovnice co nejblíž. No. Třeba takhle. Potom ještě někdo se štítem, ten možná měl začít. Dobrý, takže... Vtipný, že tady je nějaký CD, což asi tady nejsou český dráhy, ale mohly by být. Když si uložím Ground Combat 3. Ha? Žádný reakční střelby? Takže každopádně víme, že tam je UFON. Takže je dobrý, že tady jsme takhle připraveni. Otázka je, ty jakožto sniper, jsi schopný střílet sem nebo sem? Nejsi, to znamená, že je na nic, že tam vůbec sedíš. Zatímco ty, ty jsi schopný střílet? Ano, seš. Takže až budeš mít čas, tak jsi schopný střílet. Ty, sem jsi schopný střílet, sem ne. To je přijatelný. A další majitel štítu půjde třeba sem. Klekni. Ty seš co? Ty seš brokovnice. A další člověk se štítem. Nepojeme, a možná půjdu za strom takhle. Teoreticky, ty tam můžeš, jo? A ty tam myslím nemůžeš. Takže ty se můžeš jít schovat za něj, což by mohlo fungovat. Crouch, otoč. Nic moc. Jsou tady všichni? Ten tam je, myslím si, že prakticky všichni teďko jsou schopní střílet dopředu. Jo, ty ještě nejseš, jo, sniper. Ty ještě nejseš, jo, tak tebe by to chtělo... Takhle sem dát? Jo, super. Já nevím, kam je otočený, jsem se otoč.
Dobrý. F5. Konec kola. Tak, problém je, že tady mám dva super smutný lidi. A člověka se štítem bez štítu. Dobrý je, že to vypadá, že tady člověk s puškou na něj vystřelil, člověk se snajprovkou na něj vystřelil. Takže to fungovalo celkem obstojně. Majitele pistolky, jo. Jo, kam já ho můžu skrejt? Pojď sem. Já jsem super snutej totiž, tak... Tak to moc neudělá. Chvíli tady budu takhle na ně čekat, jestli otevřou nebo neotevřou dveře. Když otevřou... Co ty teda? Jo, ty tam nejsi schopný střílet. Nepřekvapivě. 64, jo. 69, pojď sem. Budeš schopný tam střílet pak? Ano, ale není to nic moc. F5, konec kola. Dobrý. Já bych řekl, že... Kde to je? Jeden člověk se štítem, druhý člověk se štítem. Prostě půjdem trošičku blíž. A uvidíme, co to udělá. Oba si klekněte, puška, brokovnice, lepší puška, doufám, že nepoužívají granáty, což je možná naivní. Co sniper? Snipera se klidně může být tam. Tak, všichni si klekněte. F5, konec kola. Dobrý. Tak tohle prošlo. Takže, ty pojď sem. Otevři dveře. Takže, co vidíme? Jedna mrtvola, druhá mrtvola. Tuhle mrtvolu jsme vyprodukovali my. No tak já si udělám to, že půjdu takhle blíž. Ještě zavřu znovu. Ať na mě nemají na začátku skrytýho pohybu výhodu, že nemusí otvírat dveře. Vy oba můžete stát, to je v pořádku. Člověk s brokovnicí. Pojď se schovat za něj. Člověk s puškou. Pojď se schovat za něj. Člověk s ještě lepší puškou. Pojď se schovat ještě víc. Člověk s pistolkou taky ještě víc. Majitel kulometu klidně tady stůj. A majitel... snajprovky. Trošku blíž. Tak, všichni se otočte na správnou stranu. A tyhle ty lidi, co jsou nejvíc na ráně, vy si navíc klekněte. F5. No, tak asi už budeme muset zkusit vejít dovnitř. Ha. Tady nic není. 39, jo. Kolikže trvá otevřít dveře? No, další varianta je to, že sem prostě takhle nalezu a budu mít reakční střelbu. To je asi celkem dobrý. Ty ne. Dobrá puška, jo. Brokovnice určitě. Pistolka, normální puška. Tak, ale sniper, ty pojď už teďko spíš hlídat takhle vrše. Stejně tak jako kulometník. Takhle, vy si všichni klekněte. Jsem zvědavý, co se z toho stane. Tak je to vždycky možný, že v UFO už nikdo není. I když si myslím, že to není moc pravděpodobný. Další mrtvo. Napravo nikdo. Nalevo nikdo. Dole asi nikdo. Myslím si, že bych ho přes ten kouř viděl. Jsem asi neudělal úplně v pořádku, co? Protože já jsem měl jít sem a jenom se otočit. Já si to loadnu, i když se mi to úplně...
Tohle to je konec tamtoho kola. Tak, pokusím si to udělat stejně, ale tentokrát bez chyby. Takhle, otočil jsem se sem. Druhý člověk se štítem šel sem. Otočil se doleva, to by souhlasilo, ty jsi šel sem. Otočil se sem, klekni. Tak. Ty. Jsi měl jít sem. No dobře, no, tak dejme tomu, že by to dopadlo takhle. Když to jako asi není úplně v pořádku. Klekni si, zkus zasáhnout. Nepodařilo. No, a teďka by to chtělo někoho, aby otevřel tyhle dveře, někoho dalšího, aby se ho pokusil zabít. Ideálně, člověk s... Proč tam nemůže... Jo, při něm ještě někde. Chtělo by to, aby tyhle ty dva lidi, kteří jsou vepředu, měli dost volnou střelbu. To znamená z těch dvou silných zbraní. Takže za prvé, ty otevři dveře. A teďka je otázka, co? Jestli ho nejdřív se pokusíš, ty seš majitel brokovnice, kolik budeš mít času? 38. Řekni, že 38, dejme tomu mít 5, protože se budu muset otočit, takže... Nebo takhle, 29, jo. Takže teoreticky, ale on podle něho nezabiju, ne, takhle. Já můžu jít sem, zkusit na něj vystřelit a zavřít dveře. To mu dalo 3 damage? Bojím. Co to je? Jak to, že mu to dalo 3 damage? Ten nemá prakticky žádný čas. Co ty? Ty můžeš zdrhnout aspoň takhle za roh. Si bude potřeba, bys byl tady, ty jsi majitel pistolky, jo. Ty toho už asi taky moc neuděláš. No a řekl bych, že vy všichni si tady klekněte, pokud na vás přijde. Ty jsi majitel kulometu, ty fakt nejseš vhodný. Ale majiteli kulometu, dáme ti pistolku. A pojď dovnitř taky. Majitel sniperovky co? Takže majitel sniperovky pořád bude tady a bude hlídat. Majitel kulometu už má pistolku, jasně. A bude taky tady a taky také čekat na reakční střelbu, kdyby náhodou. Asi nejpravděpodobnější věc, co se stane, je to, že tenhle ten ufon se pokusí zastřelit člověka se štítem, který je schovaný. On klečí, je za překážkou a má štít, takže... Ale má jenom 38 životů? Ježiš, to je amatér. Jsem ho zabil? Ha! Andron Guard Corps. Zabili jsme 11 ufonů. Tady to totiž počítá, to už jsem říkal, ne? Počítá to i ty, který zemřeli podle dopadem. Nikdo mi neumřel. Ano. Local Force 1. Jasno, prostě takhle. Alenium Alien Alloys, to je dobrý. 54 000 peněz. To bych i mohl jako dostat víc, ne? Datacore, Andron Corps, Lydron Wreckage. Takže, zajímalo by mě, jestli někdo získal víc životů. Hele, tenhle ten získal víc životů, tenhle taky, tenhle taky, tenhle taky. A tenhle taky, jasně, to je ten štíťák, který měl jako 38. Tak to je pozitivní, OK. Tohle uložím a potřebuji se trošičku zorientovat, tady na XCOM. Potřebuji se trošku zorientovat, kde jsem byl posledně. Třeba co vyzkoumávám? Alien Alloy Fabrication, jo? A to by mě dělat co? Battlefield Equipment. Alenium Explosives. Jo, mám tady... Kolik mám peněz? 256 tisíc. Ještě je potom otázka, že jo? Jestli náhodou do Indočíny, nebo do Severní Ameriky, možná, že jako radši do té Indočíny neudělat větší radar, který stojí tak těch 250 tisíc, tak? Jo, ty jsi Indočína. Je název Indočína. Radar. Stojí 250 MHz jenom postavit. Co vyrábím schválně? Vyrábím... Celý zrá brokovnice, že jo? A potom ještě řekněte, kolik mám 61 Alien Alloys, to je dobrý.
Já to asi musím postavit ten radar, ne? Já si myslím, že musím, podle mě si bez něj neškrtnu. Je to Indočína, je. Sice mám jako nula peněz. Ale myslím si, že bych si bez toho neškrtnul. Jo, ale to je dobrý, vidíte to? Thailand z oboje už je v plusu, protože se jako daří. Austrálie zatím nula, kolikáte, den je sedmýho. Blízký východ, kde to je plus 4000. Unie to už vidíme. Hele, Evropa minus 9000, ale to úplně není zase tak kritický, to ještě dokážu zlepšit. Severní Afrika nic, tady taky zatím nic, Severní Amerika bonus, Střední Amerika bonus, Jižní Amerika problém, ale tam dělám základnu, já si myslím, že velmi dobrý. A UFO, 12, ale je to medium, to znamená, medium je jako ví to, jak na ně musím minimálně, to je Indočína, minimálně těma dvěma, že jo? Myslím si, že jo, myslím si, že to stačí. A jo. A já na něj interceptnout. Indočína. Já potřebuji, aby z Evropy na něj mohl doletět Foxtrot. Ale pošle na Foxtrota, proč ne? A řekl bych, že za chvíli by tam mohli i ty kondoři doletět. Můžou. A to by mohlo stačit, až tam doletět tyhle ty zprávy. Alien terror attack. Dilly je terorizovaný. Send forces. Charlie. Terror? Jo, to než tam doletí. OK, to leď domů. OK, to leď domů. Jo, co to je za Jo, nemáme peníze. Indočína. Nemáme peníze, tak se přestala vyrábět ta karabina. Když Mara než tam Charlie doletí, no to je katastrofa. Closing, ano. Terror side briefing, takže o čem je teror? Cizáci terorizují město. A ano, a cílem je tady skutečně zničit všechny ufony, zatímco zachránit co nejvíc civilistů. Nejspíš to bude obtížný. Pokud by to vypadalo, že to nejsem schopný udělat, tak se můžu vrátit do mýho letadla a utíct. No a tak to jako samozřejmě nepřipadá v úvahu. Funding for easy. Takže kromě toho, že nevím, jestli to je jenom v této misi nebo i jindy, ale kromě toho, že dostanu peníze za ty ufony, tak dostanu i nějaký peníze za to, že zachráním ty civilisty a local forces, takže chtěl bych zachránit co nejvíc. After 20 turns. A pokud to... To je fakt dobrý, tyjo, tohle to neznám, to je novinka. A poté, co uběhne 20 kol, kdybych to do té doby nevyhrál, tak mi bude odhalená celá mapa, protože nějaký místní síly přilítnou, já nevím čím, prostě letecky a prostě mi to ukážu celou mapu. To je zajímavý. To jsem ještě jiné viděl. Takže za prvé, save game. Za druhý, autos jako ground combat. Yes. Na druhý, zorientovat se. Tady je konec, to je dobrý. Tak, předpokládejme, že tady UFO není. Pokud bude, tak si to loadnu, protože se s tím fakt nepočítá. Ha, tady je local force a tady je benzínka. Bacha na benzínku, ta může explodovat. Ha, UFO. Ano. Hele, civilista žena. Jo, to je problém, co? To bych chtěl sniperem. Seš ty sniper? Ne. Ty? Jo. Špeš sem. Ne, to jinak, ale já ho dám tak. Nebo já vylezu ven. Kouknu doleva, tam není. Pojď sem. Tak. Chtělo by to podle mě začít sniperem.
Co ty seš normální puška, ty mu uhni. Ty seš sniper. 15, ne, je to přes tyho benzínku. 58, jo. Do prčic. Kam já bych potřeboval? 41. No ještě jedna varianta je zkusit takhle zprava. Máš ty přímou střelbu? Taky nemáš, ty máš ještě navíc to auto. No! Já se totiž bojím, že když trefím tu benzínku, tak exploduje. Vodní explodou i tyhle ty okolní věci a zabije to tohle civilistu, což by byl problém. Já se teoreticky můžu dostat sem. A podle mě budu mít volnou střelbu. Nemám, to je auto ještě v cestě. Klekni, zkus ho supresnout. Mám to savenutý, kdyby něco, mám to savenutý, aspoň když tak zjistím, jak moc to bouchá nebo ne. Tak jako třeba s tím věcí absolutně nesouhlasím. To se to loaduju. Nemám nic proti tomu, že by ta benzínka bouchla, ale mám absolutně něco proti tomu. Mám absolutně, pokusím se to udělat maximálně stejně, jak jen to jde. Rozhodně mám něco proti tomu, že když tenhle ten ufon, o kterým se ví, že má špatnou trefu, že mě prostě trefí a zabije mě. V reakční střelbě ještě navíc. Tak udělám to takhle stejně. Ano, to vyšlo stejně, teďka si to F5 uložím. Pojď sem. 10x3. Teoreticky můžu jít sem, nemůžu. Stále 10x3, klekni. 12x3. Takhle mi to vyhovuje, to mi připadá reálný. Další věc je, že jsem ho trefil, což je pozitivní. No, máme ještě někoho celkem schopnýho? Ha, kulometník. 62, 64, 63, tak ten to nedá. Takže, potom tady mám ještě, co seš ty? Ty máš pušku nějakou. 27%, no já to zkusím. Můžu si kleknout. 32. Tohle mi absolutně vyhovuje. Nezabil jsem ho, trefil jsem ho. No, tohle to by byla totální vražda. Sem, jasně, tamhle je ženská. Otoč se nahoru. Je dobrý, jak je tady světlo. Jo, jak je ta mapa velká schválně? Celkem hodně velká tady. No, to není zas tak obrovský. V UFO jedničce tyhle ty teroristické mapy bývaly extrémně obrovský. Tady mi to zatím připadá relativně v pohodě. Tak, otoč se takhle. Nahoru. Brokovnice bez šance. Ty, 70? No. Téměř jistě bych zabil civilistu. To je nepřijatelný. Ty. F5. Vyzkoušíme, pokud zabiju civilistu, tak to loadu. Úplně spokojený. Uloženo. Abry, a teďka konečně můžu začít hrát. Takže půjdeš se. Koukneš nahoru. Klekneš. To je super, jak tady má nějaký obchod. Zinou Park? Zinou Mark? Nebo Mart? Jakože... Zino Mart, to je vtipný, že jo, přes Zino, jako to se čte Xeno, se anglicky čte Zino. Tak to je vtip. Klekni. Tak, ty navíc můžeš popojit, že jo. Ty můžeš teoreticky popojit až sem. Teoreticky můžeš popojit až sem. No, ale na druhou stranu, jako všeho moc všechno škodí, že jo? Jakože jsou tady dva stejné obchody hned vedle sebe.
ho moc všecko škodí. Typicky urvínkovsky vyjádřený. Nebo spíš spejblovsky. Zajímavý, že jich nevidím zas tak moc. Jsou tady s ještěřákama, co? To znamená, že asi můžu očekávat reapery. Safe game? Komba 2? Ano, konec. Dveře, dveře, civilista. To je všecko. Tak tady to je relativně velký, tady nevidím fakt hodně. Takže já to zkusím takhle zprava spíš projít. Nějaký taxíky žlutý. Tamhle už to končí. Dostanu se sem, nedostanu. Taky. Vypadá to celkem pozitivně, že tady nejsou dvoupatrové baráky. Potud by to mohlo být mírně jednodušší. Ale pojď se podívat takhle tady za roh. Ha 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 ha. Neboli, z toho, co víme, tak jejich primárním cílem je, když vidějí nějakou oběť, tak k ní běží a snaží se ji zabít. Neboli, vy všichni se tady připravte na reakční střelbu, jakmile uvidíte vycházet Reapera. Dokážeš projít nebo ne? Nedokážeš. Majitel kulometu? 62, 64, 68, klekni, koukej tam. Tak, majitel štítu ještě pořád může koukat nahoru. A jsi majitel brokovnice, co? Takže by to chtělo 7, to je málo, 25, pořád málo, 30, dobrý. Štíťák. Horní. Dobrý, ten stráží tuhle část, ty strážíš, nebo strážíš, tak nějak koukáte na tuhle část. A vy všichni ostatní jste připraveni na to, že až tady na nás vyběhne Reaper, tak ho zabijeme. Reapers jsou pěkný svět. To teda. Prosím, žádný spoiler, jo. Já jsem sice nějaký začátek Sonautu už hrál, ale rozhodně mi nic nespoilujte. Reagujte! Reagujte! No tak, reagujte! Taktika! Ale ještě cizácký kolo, pozor. Uložit. Ground Combat 3 přepíšu a už je. Tak. Jdeme se podívat dále. Ona to byla middle class ship, že jo? To znamená, jsou tady dva Reapři? Tak, tady nejsou schody nahoru, tady taky ne. No, mně se každopádně trošičku změnil plán, kudy jít, že jo? Protože evidentně takhle teďko nejdu horem. Takže... No ale ještě tenhle ten štíťák půjde třeba sem. Ha! A to je takovej ten týpek s nějakou tou brokovnicí nebo s čím? Něco takovýho to je, co? Můžu mám hodit granát? Nejseš. Protože tam nedohodíš, protože jsi amatér. Jsi sniper. Těsně ne, hele. 66, to tu by mohlo jít. To by mohlo jít. 57, 66. Klekni 84% trefho. 84% trefeno. To je pěkný. Ty jsi puška, jo. Odsud ještě ne. Odsud už jo. Toto je nemířená střela. 33%, jo.
21 a to taky nejsem schopný vystřelit dvakrát, takže 33. Já ho asi supresnu a uvidíme. Jo, dokonce jsem ho téměř trefil. Vypadalo to, že jsem mu tak... ty až jsem měl kleknout. Chybička. Mají to brokovnice. Mají to pušky. On tam ještě taky může střelit. Takže... 10x3. Může kleknout. 12x3. Ty jo, nesupresuje se, to je nějaký hodně velký velitel. No a ty seš asi úplně bez šance, co? Ty jako tak můžeš jít... Teoreticky můžeš jít sem. Tak jako může jít sem a pokud tenhle ten týpek přijde sem, tak na něj může zkusit zareagovat. Ale jinak to není nic moc. Koukně nahoru. No, jsou nejohroženější tyhle ty nebo ne? Může tam dostřelit? Já totiž nevím, co to je. Existuje i heavy plasma nebo ne? Podle mě heavy plasma se tady jmenuje plazmové dělo na letadle, že jo? Takže tohle to bude buď sniperovka, anebo brokovnice. Tak jako taková ta brokovnice, to vypadalo takový strašně baculatý, takže to asi není ono. Takže to teoreticky může být sniperovka a pokud to je sniperovka, tak je schopný mě zabít. Takže asi by to chtělo do cesty postavit člověka ze štítem. Tam ani nedohlídne. Tak. Další člověk ze štítem a asaulták. Co pak uděláme s asaulťákem, ty? Zkusím udělat tohle. Myslím si, že pravděpodobnost, že by... Můžete střelit? Nebudeme riskovat. Klekni. No, a tenhle ten člověk... Pojď se takhle stahovat ke kamarádu. Třeba takhle. Mimochodem, teďko je teroristická mise, ale ve dne. To znamená, že vidíme fakt hodně. Ale kdyby byla teroristická mise a v noci, tak je tady speciální vlastnost ta, že zdroje světla, nebo například tyhle ty pouliční lampy, okolo sebe dělají světlo. Neboli v jejich okolí bychom viděli, jako by byl den. Ale F5 uložit, konec kola. To bylo Uncle Force. Plus 58? Za celou dobu, co hraju, mi zabijem 3 vák, 1 granátem a 2 Reapera. Nemám Reapera. Tak, co ty seš, kulomet? 61%. Ty blokuješ štítem. Ty máš 84 a nebo 2x53. 2x53 je 103 a je tam navíc šance ho trefit dvakrát. Ano, zranili jsme ho víc, než si posledně vyhýloval. Jo, tady je člověk s brokovnicí. On není supresnutý, co? Tak já ho nejdřív zkusím takhle několikrát trefit a potom ho dorazím brokovnicí, když tak. 61. To je 38 času a potom můžu ještě snapnout. Kolik máš životů? Ty krávo, ten měl asi 200 životů, ne? Strašně zajímavý ty skleněný vitríny, to se mi fakt líbí. Každé projí dokáže. Hele, tady vidíme dokonce. Škoda, že to je zabil Uncle Force, ale tak jako to je pro mě přijatelná ztráta. Sakra, tamhle další. A tenhle ten měl ale i kapuci, ne? Tenhle ten nemá kapuci aspoň, tenhle ten má jenom... A no to bych... Blbý auto. Tam nemůžu jít? 67. Já potřebuji 64 času, abych po něm mohl střílet. Tyjo, to je možná dokonce rizikový, ne? Co?
Co? Klekni. No, člověk se štítem. Kouk, vidíš doleva? Nevidíš. Teďka už vidíš. Pojď sem a klekni. Takže seš jednak za štítem a jednak za budkou, která poskytuje aspoň nějakou ochranu. Potom všichni lidi, co jsou tady dole a mají ještě nějaký čas. Pojďte sem. A klekněte si, jak jen to je možný. Radši pojď sem. Taky klekni. Nahoře nikoho nemám, takže. Tady mám 11 času, to je téměř nic, si skoro jenom... Jo, ale ten má ještě čas. Pojď sem, sniper nemá čas. Tak tím jsme prakticky všechno vypotřebovali. Můžeme Ground Combat 4. Ty krávo, tak tohle to je ta brokovnice, vidíte ji? No každopádně je zajímavý, že tenhle ten člověk byl zasažený. Že by ze střechy, odkud mu byl zasažený? Možná, že je tady někdo schovaný za krabicí? No a každopádně, mají toho kulometu. A může zabít. Ten rozhodně měl tu brokovnici, ta byla přesně takhle velký, obrovský. To je celkem jasný, no. Takže F5 za prvé s tou uložíme, za druhý. Potřebuju někoho, ten má jenom 40 životů, někoho zdravýho ze štítem, aby šel sem a koukal se doleva. Kde je? Jo, tady jsou dveře! Ty se pojď spíš schovat, ty si klekni. Zase, hele, to je Fiatek malej, co? Fiat 500? Fiat Cinquecento. No, a teďko by to chtělo mít připravenou hromadu lidí, který na něj zase budou reaction fireovat. Ale já se teda trošičku bojím. Další člověk ze štíte. Sakra. Co ty seš? 7, 13, 21, takže není vhodný střílet skrz auto. Dvacet čtyři, dvacet šest, dvacet osm, třicet dva, třicet pět. Na to už nemám čas. Takže půjdu blízko k tomuhle. A teďko můžu buď jednou... No už ani nemůžu jednou střelit, takže... Pojď se krejt. Ho! To je dobrý. Jednak to jednak ta kulka, nebo kulka, ten náboj prolítnul sklem. A jednak ho zranil. Dále, sniper. Dobře, 63%, takže zase, má jeden náboj, to znamená, že v tomto kole stejně nestihnu udělat víc věcí, než vystřelit jednou, takže radši 63%. Netrefil jsem ho nabít. Jo, ktože nemá čas na nabití. Tak, pojď se schovat k benzínce, což je samozřejmě nebezpečný. Ty ho teoreticky můžeš střelit. 12x3. Ani ho to nesupreslo. Klekni, měl si skleknout už předtím. Majitel štítu, 3%, 6%. Málo. Majitel brokovnice. On není supreslej, že? Takže, za prvé, tady dlen z těch dveřích je ufon. Tak musíme doufat, že štíty mě zachrání. Mohli by. Takže teďka je to otázka, co já teoreticky můžu přijít sem a to stejně tam nedostřelí. Jak já to udělám? Protože ten úhel... Tohle
by možná mohl zvládnout. Tak majitel štítu. Klekni. Ještě na něj jednou vystřel. Hele, já můžu vystřelit dvakrát. Ne, nemůžu, musím si otočit. Reakční střelba by byla, brokovnice, štít. Ten člověk ze štítem je na tom nic moc, takže F5 uložit. Hele. Ježišmarja, těch tam je tolik? Takže jeden ufon je někde tady. Jeden ufon je tady. Jeden ufon je tady. Ale zatím bych řekl, že to celkem slušně jde. Yes. Takže majitel kulometu. U něj je naprosto zásadní, aby na tohle toho mohl střelit. Blokuje to auto. Jo, ty si sniper si musí nabít. Trvalo 30 času. A druhý, tam nemůžeš střelit, tam nemůžeš střelit. Když se dostaneš sem, můžeš střelit, nemůžeš. Navíc tady vevnitř je u Fonsu. Ty jsi schopný zabít, nebo zabít ne, jsi schopný, víš co, třeba granát aspoň. Tyjo, to fakt není dobrý. Co ty? 32, 27, teoreticky, kdyby byl supresnutý, tak bych za ně mohl. Já přece někde musím ještě nějaký jednotky, ne? Je on strašně málo. A jo, možná už mám moc lidí ze štítem, možná jednoho obětu. A dám místo toho normální pušku. To já si tohleto nemůžu řešit, toho člověka. Člověk ze štítem. Když půjdeš sem, tak ho stejně nemůžeš trefit. Tady odsuď, možná jo. 38, no, to stejně při nejlepším. Tak ať se k něčemu rozhoupu, no. 34%. To je dobrý. Dále, brokovnice. Já ho potřebuji supresnout a potom podle mě k němu prostě můžu přiběhnout a dorazit do toho brokovnicí. Ale strašně těžko se supresuje. Hele, když člověk s kulometem trá 64 času, to znamená, že jako odsud by mohl. A to tam tu samozřejmě, že nebude nikdy líné střelit. Jo, nemůžeš na něj? Téměř, jo, téměř. Tohle není úplně špatný, hele. Takže, ty se pojď pohnout sem. To je jedna věc. Potom, tohohle toho člověka taky potřebuji, aby se zdekoval. Takhle. A řekl bych, že v tuhle tu chvíli si ještě stačíš kleknout. 8x10%. Když nic jiného, tak ho to může supresnout. Navíc to mírně zranilo, ale myslím si, že to bylo tak mírný. Už tě někdy seknul Reaper? Jo, jo. Ale myslím si, že jsem to loadnul. No, takže. Takže tak. Ten není supresnutý, ten není supresnutý. A tady ještě jeden ufon. A navíc, čistě teoreticky, může být ufon i tady. Ještě je taky šance, že tenhle ten ufon je ten, který tady otevřel dveře, vylezl sem, střel do mě a potom třeba zalez za roh. To je možný. Ale ještě navíc může být ten ufon tady. To ty seš, ty seš ten sniper, který nemůže snipovat. Co? 26, 27. Prostě nemám šanci. Tam taky nemám šanci. Ty? 22%, jo. Teď jim jde daleko. 38. Jo, ten by mohl mít šanci ho trefit. 28. Potřebuji mít 39 času.
38, jo. Když půjdeš sem, tak budeš mít 40, nestačíš kleknout. 30, jo. Teď jde o to, jestli větší bonus na trefu budu mít, když si kleknu, anebo když půjdu políčko dá blíž. Zkusím si kleknout. 36%. F5. Sniper. Sniper, ten se může tak jako přesunout. No a navíc musíme doufat, že mě potom nezastřelí tenhle stance. Majitel štítu. Tohle toho jsem... Tyjo, tohle to je problém. Tenhle ten má takový problém. Já si myslím, že majitel štítu musí sem. Tady si musí kleknout. Otočit se tak jako takhle, aby mírně bránil i zprava, mírně bránil i zleva. Ty jsi brokovnice. Prostě bez šance. Klaky. Ty ještě něco máš. Takže tyhle ty dva máš 14 a 24%. Tak co bych to nevyzkoušel? Klekni. 29%. To nevyšlo. 38%. Můžeš střelit dvakrát. Můžeš. Když to dáme za 21. Radši dvakrát 38. Pistolka na prd. Hele, co pojď trošičku víc skryt. Kliky. Uložit. Konec kola. Wow, upustil. Ne, granát! Ale se netrefil, to vypadá. Nikoho to nezranil? Ty jo, tak to pole dopadlo úplně super. Uložíme jako dvojku. Takže co víme? Víme, že... To na tuhle tu vzdálenost to úplně v pohodě, ne? Můžu vystřelit třikrát, to má dohromady 132%, jo? A nebo dvakrát takhle, to je 140 něco. Jeetele! Šedesát, 34. Dvakrát 60. Dobrý. No. 55%. A 40 času. A potom ještě dám normál, tak to jde. Úspěch, success. Takže tady jsem našel tohleto týpka, který po mně hodil granát. Jo, potom tady to vypadá, že tudy asi utek ten další ještěřák. Takže v této oblasti asi jsou dva ještěřáci. Musím říct, že teďko už úplně výborně funguje ta jejich umělá inteligence. Ale nemá nabito. Takže zaprvé klekni, za druhý zkus nabít. Nejde to. Granát? Už jsem někdy měl granát? Já vím, že jsou nějaký Alenium Explosives, ne? Ale to nevím, jestli jsem získal tenhle ten výzkum na základě Alenia, anebo na základě toho, že jsem zajmul granát. Ha. Takže, majitel brokovnice. Tenhle ten, já bych řekl, že ten teďko nemá zbraň v ruce. Jo, další věc, myslím si, že když na konci kola jsme v ohni, tak utrpíme zranění. Celkem správně. Jsi schopný ho trefit, kdyby náhodou? Jo. To znamená, že sniper, když sem půjde, tak asi taky může trefit. Uho, já jsem ho zabil? Já už jsem ho předtím někdy trefil? Možná to byl jenom nějaký grenadír, který je glass cannon. Který má šíleně velký damage output, ale... Ale jinak nic. Jinak nemá moc životu. To je celkem pozitivní informace, že o něm vím. Zkusíme ho supresnout asi, jo, co?
Co má blok 67%? Tamhle nějaká... Nějaká skřínka. 7%? No je tam ještě ten problém, že střílíme skrz kouř. Šestnáctkrát tři, klekni. 19×3. Jo, kouřový granáty jsou přesně o tom, že se zhoršuje pravděpodobnost trefy. Co ty seš, brokovnice? Kdo má čas? Jeden štíťák. Ten s brokovnicí. A kulometřík čas nemá. Já navíc nemá... Aspoň, že stihnu nabít. No, takže majitel štítu se za ně může vydat. Sedmnáct procent, jo. Pořád tady blokuje nějaká vitrína. 31%, to je mnohem lepší. 29%, jo, to stihnu. Ten je levej. Tak, otázka, jsem schopný tam projít? Sice jsem, ale nezbyde mi moc času, takže nic moc. 47. 14×3. Klepni. No, a to je všecko. A to je úplně všecko. F5, konec kola. O, další člověk s tou brokovnicí. Takže. Majitele štítu, pojď objevovat. Objeveno. 45%. No, asi tak. Ale klekni si. Párkrát do něj šťouchni. Přesně z tohohle důvodu jsem to udělal, aby on na něj zareagoval a teďko já tam můžu vběhnout člověkem, který má brokovnici a bez jakýkoliv obrany bych ho podle mě měl zabít. 70×3. Přesně. Musím, že ta umělá inteligence je teďko výborná. No, takže víme, že tady lens je ufon. Víme, že tam nevidíme. Už tam je vidíme. Tak. Mají do kulometu. Tam nemůžeš střílet, protože auto. Majitel pušky, taky auto. Majitel tohodle nemá nabito. Majitel sniperovky. Krásně může střílet, dokonce jednou takhle a jednou něco hůř. 87% je výborný, co? Prakticky žádný blok, to je úplně úžasný. Ano, já můžu dvakrát dokonce. Hoho! Ty jo, já bych řekl, že už nebudu daleko od výhry. Save game, klidně to přepíšu. No. Jak jsem v začátku říkal, že jich je tam podezřelé málo, co? Tak kdo má čas? Mají to pušky. Mě zajímají lidi se štítem. Ty máš štít. Pojď se podívat. Já jsem to tušil, že tam pořád je. 82% nebo 57. 19 plus 27 je 46, takže bych měl asi mít schopnost vystřelit jednou pořádně, jednou nepořádně. Dobrý. Jak tam prostě byl, jak tam byl několik kol a dělal jako, že tam není. Málem mě nachytal. Takže majitel kulometu. Co ty seš? Máš 14 času, to je málo. Majitel pušky. Můžeš jít sem, kouknout se doprava, je to trošku nebezpečný. Ale asi to funguje, to vypadá. Majitel kulometu, já to tež.
Ty seš rifleman, ty se můžeš posunout. Tak a klekni. Řekl bych, že jsem to už hodně vyřešil. Teoreticky tam ještě někde může být Reaper. Kolik je tady prostoru? Tady už prakticky žádný prostor. Tady ještě nějaký prostor je. A tady napravo taky ještě něco, no. Takže jako jeden ufon. A tady budou jeden nebo dva ufony, bych tak odhadnul. F5, konec kola. Nic. To je zajímavý. Jo, tady je patro, tak na to koukám. Takže tohle je dvoupatrová budova. To je trošku komplikovanější. Tak to můžu jít prozkoumávat. Ale tady jsou otevřené dveře, ale to ještě neznamená, že tam jsou ufoni. Zase uložit, kdo má ještě štít, jeden štít, druhý štít. Takže ty seš poslední člověk, co má štít a má čas. Hele, Reaper. Takže Reaper v patře. Ty seš kulomet, jsi schopný střílet do patra, 0%. Tak odsuď, schválně jestli odsuď. 0%. Odsuď. 0%, protože ještě nějaký rožek. Odsuď. Furt 0%. Co to sakra? Možná, že jakoby podlaha to blokuje. Nevím. Já jsem si říkal, co mi to tady šumí, na té myčka. Takže dobrý, že jsem toho Reapera objevil. Teď ho potřebuji obklíčit tak jako ze všech stran. Že když se jakýmkoliv způsobem hne, tak ho zastřelím. Majitel kulometu, jo, a tady je další. Tak, a majitel kulometu ty pojď jako takhle třeba. Ještě brokovnice. Hele, nebudem si hrát na odvážně. Ne? Tady napravo to nechám člověku ze štítem. Nebo ne? Kápuju se. Uložit. F5, konec kola. Tam jsou dva dokonce. Si udělají dobrou základnu. Ne, tři tam jsou. Co to je za obchod? Tady nějaký smíšený zboží, to pěkně infiltrovali. Co ty seš? Ty seš puška. Trefit ho... můžeš, ale bylo by dobrý nejdřív ho trefit tím. Na tohohle toho nahoře pořád nemůžeš. Na tohohle 22, 36, 12 krát 3. Tam nedohodíš, co? To nebylo nic. Já se pořád musím udržovat úctyhodnou vzdálenost. Říká se tomu úctyhodnou nebo ne? Aby na mě nevyběhnul ten Reaper z nenadání. Tady napravo snad dobrý. Tak, teď mám celou budovu obklíčenou. Předpokládám, že něco jako sklep tady není. Takže, jsou tam dva ještě řáci. Jsi sniper. OK. Jsem si říkal, no, že to je úplně nereálný, že by to mohl takhle trefit. Nemůžeš. Hele, já tady jsem schopný rozstřílet zeď na cimpr camper a ještě ho zabít. A nebo aspoň supresnu. Ano, štít, ty brokovnice. Fakt doufám, že tady není ufo nikde.
Tohle to dělám absolutně nezodpovědně, jak tady prohlížím. Jednak tady mi chybí, nalevo mi chybí firepower, a jednak napravo, když tam někdo bude nějaký ufon, tak ho mám úplně mrtvý o to panáčka. Co tady? Tam spíš nikdo nebude, ne? Další oči. No a já asi se už nebudu snažit třeba tímhle s tím střílet. Ten má ještě čas. Já co tenhle jste? Ten tam je hodně nešikově. 38, 47. Tak, taky super smutý. Takže dva super smutý, to znamená, v příštím kole budou mít mý akce. Nic, a to ještě nějaký člověk ze štítem. A tenhle ten člověk ze štítem prakticky jako jediný bude mít... bude mít střelbu v příštím kole. Na něj nemůžu co? 0%. Na něj. To jsem ani jednou netrefil, ne? Takže to asi nemá smysl. Ten flashbang, ten tam nedohodí, to už jsem zkoušel. Ale já si to uložím, ale teďka je to hodně nebezpečný by hry. A dobrý. Jako když tam Reaper chodí v horním patře. Ano, tady to zachytil štít, to bylo i slyšet. Tohle to byl civilista evidentně. Takže vyřešíme tohle. Sice ho nevidím, ale... A... tohle ten, 99+, jsem si říkal, že musí mít úplně nekonečnou morálku. Vlastně byl to civilista. Takže to by žádný amatér nemohl přežít. 99+, cože? Ten má morálku 97? 90 taky? Co to je? Jak to, že máme takovou velkou? Takže znovu člověk s kulometem se ho pokusí rozstřílet. Znovu je super smutný. Tak možná přijdu s nějakým granátem. Normální zabíjecí granát. Dokážu tam dohodit? Nedokážeš. Takhle dokážeš. 39 času. Klekni. Dudž. To až na konci kola bůcha? Ha. Taky zabíjecí granát. Taky potřebuješ trošku popoběhnout. Třeba ještě o jedna blíž, tyjo. Ten má dokonce horší dohos než ten druhý. Dobrý, takže dva granáty. To by ho mohlo zabít, i když nevím. Co ty? Ty seš puška. Ty seš super snutý. No, ty seš... ty jsi taková ta lepší puška, co? Ty seš sniper. Ty seš tady podle mě dobře připravený na to, aby si mohl trefovat okolo jdoucí Reapery, že? Já bych řekl, že jo. A tyhle ty dva, hele, asi přesunu takhle... takhle sem. Aby skrz okna mohli střílet po ufonech. Ty crouch. Ty máš čas, taky crouchni. Štít, jasně, to seš ty, sniper, dobrý. F5, uvidíme, jak tenhle ten umře. A to vypadalo, jak to vypadalo. Ale majitel kulometu, ty ho prostě už doděli. Dobrý, tak když nic jiného, tak teďko bychom měli mít volnou linii střelby. 21, 36, 57. Puf. Jak to, že nemám čas? Ty? 46, 75? Yeah.
pořád není mrtvý. Ale každopádně to funguje dobře. Je supresnutý, jo. Takže 3x26, anebo 75 za 36 času. Dobrý, takže já bych řekl, že na celý mapě je velmi pravděpodobně už jenom ten jeden Reaper. To vypadá dobře, ty už nemáš nic, že jo? Máš si jít pistolku? Nemáš na to čas. Majitel štítu čeká. A tady by to mělo být čistý. Asi dobrý F5. A teďko prostě počkáme, až udá Reaper chybu. Právě. Jak bych to viděl. Pořád není vidět? Třeba průzkumníka. Už je vidět. Zaprvé, ty si vezmu pistolku. To je hodně dlouhá mise, co? Jak dlouho to hraju? Hodinu třeba? Nebo ne, já jsem ještě předtím hrál jednu misi, co? Hitnu a... jo, vlastně, tady je zeď. Bych řekl. Crouch, ty taky zeď neprostřelíš. Takže pojď taky třeba sem. Ty pojď třeba sem, že dobře, kudy může vyjít ten Reaper? Může vyjít buď tudy, nebo tudy. Takže na tyhle ty dva případy se musím připravit. Ty seš. Sniper, klekni. Má jednu střelu, F5, konec kola. Reagujte, reagujte! Ja. Konec? Nějaký hrozný medaile. Bravery získávají dost medailí. To je ono, ale z medailí dostávají jeden bravery, že jo? A já bych řekl, že zatím... jako nemají víc než, jako podle mě by, řekl bych, že nejvíc medailí mohl mít sniper a ten měl podle mě za 10 zabití, tenhle ten sniper. No každopádně, za prvé, Sebilan Soldier? Jo, to byl asi takovej ten týpek, co měl tu kapucu celou, co? 58 000 peněz, to je dobrý. Za další, získali jsme medaily. Station of Courage, jo. Defense of a City, to je jedna věc, tohle je. 10 misí. A ty, budeš 5 zabití, co? Jo. Super, super, kapitán, major, lieutenant. On delete worded, countless life saved. Praise me for... Center City, takže to jsem vyřešil. A... plus 98 tisíc, protože jsme vyřešili i víc než plus 1. No, podle mě jakoby za každý ten stupeň, ne, tam je plus 1, ale nevím. Každopádně těch medailí zatím nemají moc, myslím si, že mi to, podle mě to připadá nějak zvláštní. To bude spíš tím, že to byl, buď to byl teror, nebo to byl bug, anebo to byl jenom bug v zobrazování, podle mě. Schválně se podíváme, jo, schválně se podíváme na ty panáčky, jaký mají bry, vidíš to? Prostě 74. Takže buď, řekl bych, že buď to byl bug ve zobrazování, anebo to byl nějaký bonus, že to byla teror mise.